Dobré ráno. Já jsem čekala, jestli jste zvyklí se dávat akademickou pětiminutovku, ale podle toho, jak jste se automaticky stěšili, tak asi ne. Vítám vás na posledním bloku pokroku v biologii v roce 2024. Na začátek bych chtěla omluvit nepřítomnost Markéty Bironové. Místo ní jsem tady dneska já. Budu vám uvádět přednášky, jak svoje, tak potom kolegy, který přijde odpoledne. Dneska to bude invazní sekce, protože i v brožurce vlastně jste měli takové zamyšlení nad tím, jak když se vlastně dostane přičiněním člověka hlavně nějaký nový druh do nového prostředí, jestli je to třeba speciace, nebo jestli je to špatně pro původní biotu a tak dále. Takže dneska to bude prostě o invazích. Já jsem zvyklá trošku interagovat s publikem, protože mi to trošku usnadňuje práci s přednáškou v tom smyslu, že jsem trošku méně nervózní a pan kameraman říkal, že můj mikrofon zabere i vás, takže to bude fungovat dobře. Moje jméno je Lucie Buchbauerová, jsem z Ústavu pro životní prostředí na Přírodovědské fakultě Univerzity Karlovy. A vlastně první dvě přednášky budu mít já. Tu první do týmy vlastně naprosto většinu slajdů a taky mě nakoučoval k ní poskytnul doktor Tomáš Gerner, který je taky náš absolvent a pracuje na Agentuře ochrany přírody a krajiny České republiky, kde je oddělení, který přímo řeší invazní druhy. A nebude to jenom včera, bude to mít i trošku přesah i do jiných částí světa. Takže mu děkuju. Já jsem ho prosila, aby mi dal na úvodní slide třeba svoji fotku aspoň, ale on se bál, že byste si pak mysleli, že tady invazní druh. Takže tímto bych chtěla ještě uvést vlastně spoluautora té přednášky. Koukneme se, co to ty invaze znamenají. První přednáškou bude takový pijánko, co se týče náročnosti. Vlastně na začátek takový opakování, který si myslím, že asi všichni máte zmáknutý, ale jenom aby jsme byli všichni na stejném začátku. Samozřejmě ne všechny druhy jsou invazní, některé jsou nepůvodní a invazními se do určitého momentu vlastně nestanou nebo se nestanou vůbec. Tím se pak říká teda nepůvodní. V České republice je to docela dost druhů, které se tady dají najít a nejsou původní. Invazní druhy jsou teda ty, které se už jako nepůvodní šíří a ohrožují třeba původní biotu. V Česku zase je jich trošku méně v poměru k těm nepůvodním, ale asi je to nezanedbatelné množství, hlavně teda co se týče jejich aktivit v krajině a životním prostředí. Evropská legislativa pak ještě používá termín invazní nepůvodní druhy. Já vlastně tu legislativu budu trošku zmiňovat, protože to je něco, co už zase přesahuje ten čistě biologický rámec, přičemž od té interakce vlastně s tím člověkem se to vlastně nedá jako vůbec nějak oddělit, takže je dobrý se nad tím vlastně zamýšlet i z hlediska těch praktických věcí, trošku politiky a podobně. Takže občas zmíním i něco třeba z Evropské unie a tak dále. Takže obrázky tam máme dole, taková malá poznávačka. Včera jste asi všichni byli na krajském kole biologické olympiády, poznávali jste nějaké přírodniny. Zkuste mi pomoct určit rostlinu či číslo a teda písmeno A. Co myslíte, že to je?
vždycky nechám jenom chvilku. Je to jírovec. A je to teda příklad toho nepůvodního druhu, který není zase tak nebezpečný jako invazní. Na obrázku s písmenem B. Máte nějaký tip? Akát, slyším, jo, je to akát. A což je teda už místy invazní druh. A vlastně evropský unijní invazní druh na obrázku s písmenem C. Netýkavka žláznatá. Super. O průběhu invaze. Krátce. Introdukce, zaměnač je neumyslná samozřejmě člověkem. Dneska už vlastně v globalizovaném světě v důsledku činnosti člověka vlastně probíhají veškeré ty invaze. Ještě se dostaneme asi k tomu, jak se kdo třeba kam vozí pomocí člověka. Potom probíhá nějaká fáze klidu, kdy vlastně dochází k adaptaci toho organismu na nové podmínky, až třeba k nějakým mutacím a někdy i vzniku nového druhu. A potom ta vlastně invaze, ta už je rychlá, má většinou exponenciální průběh až do toho momentu, kdy teda narazí ten druh nebo ta populace na nějakou nosnou kapacitu prostředí, to taky určitě znáte, nebo vlastně prostředí, co se týče jejich vlastně fungování celkově. Jak se to manažuje, když už se nějaká ta invaze stane nebo probíhá? Vlastně, když to bereme teď z pohledu ochranáře, hlavně teda nějakých třeba druhů nebo obecně biodiverzity, a vezmeme si třeba nějaký vyloženě invazní druh, který ji může ohrožovat, tak vlastně v našem zájmu je ty invazi nejlíp předejít, nebo ji nějak mírnit už vlastně v samotném vlastně počátku. Je to ta nejméně finančně náročná cesta, princip předběžné opatrnosti, který je obecně výhodný, nejenom vlastně třeba v otázce biodiverzity, ale třeba znečištění a tak, to o tom jste mohli asi slyšet minulý rok, pokud jste chodili na pokroky. Co s tím souvisí? S tou prevencí anebo i s potom kontrolováním ty populace, tak je princip Early Detection and Rapid Response, který funguje, nebo by mohl, nebo by měl fungovat třeba ve spolupráci s veřejností. A k tomu vám ještě potom ukážu nějaké webovky, který mají moc hezký právě třeba na stránkách AOPK ohledně vyložení invazních druhů. Příklady budou později. Kontrola už znamená spíš třeba likvidaci toho druhu, když ještě je třeba před tou naturalizací a může být obtížná z různých důvodů. Buď z těch, že je to třeba fakt hodně konkurenčně zdatný druh, nebo se třeba likviduje fyzicky špatně, že se třeba rychle rozroste, neposekáte ho nikdy všechen a tak. A nebo v případě živočichů zase narážíte na komunikaci s veřejností, kdy si třeba později promítneme obrázek Mývala, u kterého nemůžete jen tak prostě vypustit do médií, že ho budete střílet. Potom teda ještě další možnost, když už teda nějaký druh u nás máme, víme, že se ho nezbavíme, existují teda vlastně nástroje na to, že se kontroluje jenom v nějakých určitých oblastech, což jsou většinou chráněné území. Což dává smysl zase z pohledu té ochrany biodiverzity, krajinného rázu a podobně.
Co se týče teda té legislativy, vidíte, že už se řeší dlouho procesy v politice, hlavně co se týče ochrany přírody, tak jsou často pomalý. Řada, toto zmíním ještě později, co třeba vlastně za lidi o tom rozhodují, co mají třeba za zájmy a podobně, ale co je teda teďko za aktuální nástroj na tu prevenci nebo regulaci zavlékání a vysazování těch invazních nepůvodních druhů. Tady už vidíte, že se používá to názvosloví právě evropský, tak je nařízení Evropského parlamentu tohohle čísla. A v České republice bylo tohleto nařízení ratifikováno teprve až před 2 roky, takže zase můžete vidět, že trvalo 8 let, než vůbec česká politická scéna vlastně se s tímhle nějak jako smířila. Můžeme dál. V České republice ještě samozřejmě máme zákon na ochranu přírody a krajiny 114. A asi všichni máte hezky vyrytý do paměti to číslo. Tam se zase rozlišují prostě z pohledu nějaké legislativy a toho, jaký kompetence pak třeba mají vlastníci nebo různé obce, co se týče vlastně zacházení s těma invazníma druhama. Takže zase tam máte nepůvodní druhy a ke každé téhle kategorii potom budeme mít teďko za chvíli nějaké příklady. K rozšiřování toho nepůvodního druhu musíte mít povolení, pokud to vůbec jde, pokud ho teda opravdu chcete rozšiřovat, musíte jít na obec s rozšířenou působností. Co se týče cizích a místně se nevyskytujících druhů v akvakulturách, což u nás znamená rybníky, tak tam to řešíte buď s agenturou a nebo s MŽP. Invazní nepůvodní druhy na onejním seznamu tak by měly teoreticky řešit krajské úřady a zase ve spolupráci s agenturou. Po případě s ministerstvem. Takže nejdřív obrázky. Napadá vás, co je vlevo dole na tom poli? Podle listu to vypadá spíš na akát. Mohl by tam být třeba, nebo možná měl by lepší příklad, by tady mohl být třeba japonský topol, který se používá jako energetická rostlina a právě, že spadá přímo do téhle kategorie, kdy musíte mít teda nějaké povolení, abyste ho mohli vysadit na nějakou větší plochu a zakázáno je to zase v těch chráněných územích, tam musíte když tak žádat o výjimku, pokud teda nutně to potřebujete vysazovat v chráněném území. Orgán ochrany přírody může potom stanovit nějaké opatření k regulaci toho druhu, pokud je to nezbytný a provádí to uživatel pozemku nebo vlastník, a pokud to neprovede, třeba nějaký jednorázový zásah, když se to třeba právě už začíná vymykat kontrole, tak musí strpět zásah ze strany toho orgánu ochrany přírody zase. Jo, prostě mu tam najede nějaký úřadový komando. O rybách bude mluvit kolega Janda odpoledne, já mu tady nebudu moc líst do zelí. Jenom aby jsme měli vlastně celkový ten obrázek, tak rychle zmíním, že vlastně tady v České republice máme teda dost zajímavý mix druhů, který asi možná z velké většiny jsou nějakým způsobem nepůvodní. Jsou nějaké případy, kdy musíte zase žádat o výjimku, když chcete s nějakým z nich zacházet.
Máte tam uvedený docela dost druhů. Je to hezky čitelný, takže se můžete podívat, že třeba amur, okounek a tak dál, co byste třeba i čekali. Ale teďko zase drobná poznávačka, co jsou ty obrázky vpravo dole. Víte, co je tam nahoře? Co je to za rybu? To je tilápie, africká ryba, sladkovodní. A ta se třeba tady už taky objevila a ani ještě se do těch seznamů nestihla dostat. Nicméně teda, protože je to zrovna takhle tropický druh, tak tady moc ve volné přírodě ještě nepřežívá samostatně. Dole je potom nějaký tip? Veslonos. To je vlastně druh jesetera, ten je zase z Asie. Tenhle teda konkrétní, to je veslonos čínský, jinak se tady může objevit i americký. Zase ze Severní Ameriky. Už se dostáváme do unijního seznamu. Takže, rychle poznávačka. Úplně vlevo nahoře. Volševník. Vpravo od ní už jste poznali netýkavku. Ještě víc vpravo. Vodní hyacint, ale nevím, jak se to říká, jak je to. Babelka je to, ještě nějaká úplně jiná kytka, ale správně vidíte, že vypadá podobně, protože je vodní. Napravo od ní. Vodní mor kanadský. Vodní mor americký. Ještě se ukážeme na jednom obrázku současně. Vodní mor kanadský na unijním seznamu není, vodní mor americký, jo. Vlevo dole. Úplně vlevo. To je klejcha hedvábná. To je severoamerická kytka, která když plodí, tak má obrovský chomáče okolo semínek, to proto se jí tak říká. A ta je jedovatá, ještě tam asi bude znova, ale abych to nezapomněla zmínit, tak vlastně podobně třeba jako ten bolševník může mít nežádoucí účinky, když s ní přijde do kontaktu nějaký živočich. Už je tady trošku díl. V lékařství se občas používala, protože právě má v sobě ten jed, který jsem měla napsaný v poznámce, ale který teď nevidím, takže když tak se omlouvám, ale zkusím se vzpomenout potom později, jak se jmenuje. Způsobuje zvracení průjmy v tom dobrém případě. Když taky nějaké podráždění pokožky. Vpravo od klejchy vidíte zase akát. Ne, pardon, nevidíte akát. Co je to za rostlinu? Já bych vás skoro tady mystifikovala. Je to detail, může to být až velký strom nebo keř. Je to pajasan žláznatý, už to tady zaznělo. A vpravo od něj ještě nějaký rydesno, zase severoamerický. Projdeme si nejdřív obrázky. Co je vlevo nahoře? Je to krab, asi tam už zaznívá, je to krab čínský, ten se k nám vozí právě na lodích, funguje trošku jako třeba úhoře, který střídají sladkovodní mořský prostředí. A já vám pak ještě ukážu mapičky u těch vlastně unijních druhů, které se u nás v České republice vyskytují, kde třeba už jsou, jestli byste je tam čekali, jestli jsou třeba někde v okolí vašeho obydlí a podobně. Vpravo od kraba nahoře máme, vy jste tady už měli sekci o racích, že jo? Takže asi byste je mohli mít zmáknutý. Rak pruhovaný, jo. A napravo od něj. Možná bych jsem to zaslechla. Rak mramorovaný. Ten rak veprostřed vlevo. Ten má takový ty hezký skvrny na klepítkách. Takže je signální.
Zrovna hezký obrázek, dobře poznatelný. A vpravo od ráka signálního. To je slunečnice pestrá, to je zase severoamerická ryba. Ta už normálně u nás plave, všude možně. Napravo od slunečnice. Střevlička, jo. Tamhle jsou bludišťáci. Vlevo dole úplně. Sumeček, já to slyším. Tohle je sumeček černý, který je na unijním seznamu. Sumeček americký je u nás tak invazní, ale na unijním seznamu není. Vpravo vedle sumečka. Želva nádherná. A vpravo od želvy. Husice nilská, super. Takže ještě pokračujeme, myslím, v obrázcích. Jasný, kožišci, čumáčci. Vlevo nahoře mýval severní, pod ním psík mývalovitý. Odkud je mýval původně? Severní Amerika, jasný. A psík? Asie. Vpravo nahoře. Ono je to teda, nejsou tady v měřítku, takže vlastně, kdyby to nebyly tak dobrý obrázky, tak to asi nejde zas tak dobře poznat. Nutrie, jasný, z Ameriky a pod ní... Ondatra, výborně. Takže tady máte ukázky, jak to vypadá na webu toho AOPK, na který se potom koukneme. Tohle jsou právě ty unijní druhy, které jsou v seznamu, a u těch, co jsou v České republice, tak máte rozšíření v ČR, na který se pak spolu budeme dívat. Ten unijní seznam vlastně je tak občas takovej zvláštní. Uvidíte skladbu těch druhů potom podrobně. Protože samozřejmě, jak se o tom jednalo různě a vlastně zahrnuje druhy, které jsou invazní různě po Evropě, tak musí splňovat nějaké kritéria ty druhy. A například byste na tom seznamu nenašli plzáka španělského, protože ten vlastně na území Evropy někde původní je. Takže jako invazní v seznamu invazních druhů pro celou Evropu nemůže být. takže je to nástroj dobrý na něco, horší na vlastně třeba zacházení s nějakýma druhama, který jsou nebezpečný pro nějaký oblasti, který třeba v Evropě dřív neobydloval. Příklady, to si pak ještě projedeme na webovkách. A jenom abyste měli zatím teďko představu o třeba zástupcích různých skupin organismů. Čekali jste, že třeba bude mýval na území České republiky? Někdo pokyvuje. Viděli jste ho někdy naživo? Jo? Já třeba ještě nikdy, ale pořád na to čekám, protože on už je právě všude možně. No, tak dobrý. Jestli budeme mít někdy národní seznam, který ještě může navazovat na ten evropský, možná to nedopadne, protože možná je to zjevný z titulků médií, který se rozjeli hned po tom, co vlastně vzniknul nějaký černý a šedý seznam druhů, na který bychom si tady měli dávat pozor. Bylo to prostě teoreticky rozdělené ještě na ty kategorie. Podle těch obrázků, které tam vidíte, což je samozřejmě mýval, psík, želva, mláďátka a jelen sika, který je zajímavý pro myslivce, tak vlastně odborník odhalí, že
To jsou druhy, které právě jsou třeba ještě v tom šedém seznamu, ale média se toho chytly, protože to jsou vizuálně nebo jinak zajímavé druhy. A dali jim takovýhle krásný výkřiky, který se hned dostali k veškeré veřejnosti. Takže jak to dopadne s národním seznamem, spíš nebude. Samozřejmě existují nějaké pravidla, jak se s těma druhama zachází. Už se sem nesmí dovážet, neměli by se tady držet, chovat. Pokud máte doma třeba želvu nádhernou na dožití, tak ji musíte někde nahlásit. Nebo jako teoreticky byste měli. Podobně třeba, jestli jste někde našli mládě mývala, máte ho doma, tak jako domácího mazlíčka asi ho můžete nechat vlastně do té doby, než vydrží, ale potom nemůžete ho třeba rozmnožovat a podobně. Samozřejmě existují možnosti výjimek a to se týká výzkumu, nebo třeba, už jsem tam trošku naťukla, že klich má třeba nějaký medicinální využití. Proč je tam ta ochrana druhu? Protože třeba na evropském seznamu je z nějakého důvodu muňžák, což je takový malinký jelínek, nedělá tady moc nějakou neplechu. A je to vlastně docela ohrožený druh, který v zoo normálně byste asi i měli vidět v rámci ochrany ex situ, takže proto třeba tahle výjimka. A monitoring zjišťuje AOPK zase. Už tam je screenshot vlastně z obrazovky, na kterou se pak přesuneme, až budeme pracovat s tím webem. A rádi zapojujou i veřejnost, kdy existuje nějaký portál, kde můžete nahlašovat třeba nějaké svoje nálezy nebo zahlídnutí, spatření a podobně. A funguje to i na jiný druhy než na ty urinní teda. Zásady regulace zpracovává ministerstvo. Na ně navazující opatření potom se individuálně řeší na krajských úřadech. Doporučení samozřejmě píše agentura ve spolupráci třeba se správou Národního parku, který pak stanoví bližší podmínky. Těch způsobů, jak se s nimi zachází, s těma druhama. Teď je ještě nějaký vlastně anekdotický případy, kdy se tady nějaký teda druhy, který třeba na unijním seznamu už jsou, ale v České republice ještě vlastně zjištěný nebyly, tak třeba poprvé vyskytly. Zase máte tam zmíněno, že by se na tom managementu měl podílet vlastník nebo uživatel pozemku. Pokud ne, tak tam najede komandu AOPK na základě rozhodnutí ministerstva. Obrázky budete mít ještě za chvilku ty samý vidět, protože k ní budou ty konkrétní příklady. Začneme tím rakem mramorovaným, kdy to je příklad vlastně, kdy se jako zjistil docela rychle a je to aktuálně přímo pro území Prahy, což jsou ty Dolní Chabry, rybníček osídlený rakem mramorovaným. Hned vlastně se přistoupilo k tomu, že se tam teda vyvěsily nějaký informační cedule o tom, že by tam být neměl, to je vlastně celý gro toho sdělení. A jak by se měli lidi chovat teoreticky, aby ho to nerozšířilo někam jinam. Tady ve prostřed nahoře ho pracovníci AOPK sbírají do kyblíku. Následně ho odvezou do mrazáku, aby ho pak třeba někde skrmili v nějakých chovech. Funguje na něj vypuštění, vybrání těch jedinců, které najdete, vápnění, protože jim to narušuje kutikulu. Zajímavý
vlastně z pohledu zase té interakce vlastně druhů živočišných invazních s lidma, s komunitou v tom rybníku měli obyvatelé Dolních Chabrů docela dost druhů ryb a i teda na počet jedinců. A jakmile zjistili, že tam teda vlastně ten rybník budou agentury ochrany přírody vypouštět, tak se tam se běhli, že tam mají ryby, že to nemůžeme tak vypustit. Na Češ se jejich agenti zeptali, jestli na ty ryby mají povolení, tak se trošku uklidnili. Nicméně je teda nechali, aby si ty ryby pozbírali. Potom, co byl ten rybník vypuštěný, celý Dolní Chabry se tam prý se běhli a ryby se nějakým způsobem zachraňovaly. A zase, nechci moc tady zabíhat do ryb, ale ještě tam bude jeden příklad s komunikací s rybářem a později. Co se týče, zase se tady zostáváme teda z té suchozemské oblasti trošku pryč, ale jenom tak jako mírně na chviličku. Příklad rostliny invazní, stolístek vodní. Ve prostřed dole máte snímek z dronu přírodní památky Skalka u Velimi u Kolína, který je zarostlý stolístkem. Řešilo se, jak se ho zbavit, řešilo se, že by se tam nasadili amuři, který by ho sežrali. Nicméně pak se zjistilo, že je tam právě někde nějaký sumec dole na dně a že by likvidoval ty amury, takže nejdřív se řeší, co s tím sumcem. Krajský úřad, co jsem slyšela, tak v tomhle moc aktivní není, takže zase zajímavý příklad toho, jak komunikace funguje nebo nefunguje. Jak vidíte, je to docela vlastně hodně zarostlý, takže asi právě ten systém toho včasného zásahu by tady byl na místě, protože vodní ptactvo ho může ten stolístek docela jednoduše někam přenést, takže uvidíme, jestli se podaří nějak rychle zlikvidovat. Jo, to je ten příklad s rybářem a další. Hlavočkovec Glenův, jediný zatím, nebo jeden ze dvou výskytů v České republice v oblasti Rokycanska, kdy teda vlastníci, uživatelé rybníků přiběhli za agenturou a když tam teda šli nějak monitorovat, zasahovat, ohledně toho hlavačkovce přiběhli a tvrdili, že ho mají pod kontrolou. A ono se ukázalo, že vlastně docela jo, protože skladbu ryb tam měli tak pestrou a bylo jich tam tolik z tolika různých oblastí, že vlastně žádná z nich tam nebyla konkurenčně tak jako silná, aby se stala na tom místě nějak expanzním, invazním. Takže ten je teď monitorovaný na tom místě a vypadá to, že tam tak úplně vlastně invazní není. Takže zase ilustrace na to, jak je nebo není něco černobílý v ochraně přírody. Naprostej vlastně anekdotický případ Lizzy Chytonu amerického. K tomu mi právě Tomáš Gerner vyprávil příhodu, že někdo nahlásil na web ALPK tenhle Lizzy Chyton v Krnapu, v Krkonoších, přímo v Národním parku. A tak volal na zprávu odpovědnému, nebo prostě člověku, který by o tom měl teoreticky vědět. Pán zvednul telefon a říkal, no, že on jim ví, že si ho tam chodí fotit, protože to byla prostě jediná vlastně takhle kytka, kterou tam vidíte, tahle ta konkrétní.
A potom teda, co se takhle přiznal, tak mu Tomáš řekl, že ho teda jako by měli asi zlikvidovat, tak ho vyškubli, jo. To je konec případu Lizichytonu zatím v České republice. Přímo z jednoho z národních parků. Sršeň asijská. O tý máte určitě zmínku i v brožurce. Případ v Plzni. Docela zajímavý. Samozřejmě problém jsou už třeba ve Francii, někde i v Německu už. Tam mají hnízda, kolonie, které čítají třeba tisíce jedinců, několik stovek královen. A samozřejmě to sršeň uloví skoro cokoliv, takže třeba včelaři tím hodně trpí. Možná vidíte, že zrovna tady je na vyrostlý to hnízdo na akátu, takže tam asi taky občas lítaly nějaké včelky okolo v té Plzni. No a někdo ho takhle nahlásil, to hnízdo, a přesně ale nevěděli teda, kde ho najdou, tak se tam vydali právě zase odborníci na invazní druhy SAOPK společně s entomologem, který teda pochytal pár sršní tam, kde to měli vytipovaný přibližně, kde lítali jenom jednu konkrétní půl hodinu, třeba v rámci jednoho dne, takže to museli docela přesně nějak jako vychytat, naplánovat. Získali teda nějakých 10 jedinců, nejdřív je přes síťku, se s nima bavili, krmili je nějakým medem, oni to chramstali, pak už si je vlastně postupně mohli dát na ruku, byli takový jako ochočený, takže otázka je, jak na tom s tou agresivitou jsou doopravdy. Nicméně potom těch 10 takhle sršní využili k tomu, že došli teda někam, vypustili jí. Ona si udělala pár vlastně koleček, aby se zorientovala, a pak letěla ke hnízdu, oni ji nasledovali. Takže takhle to udělali s několika z nich. Vždycky, když nějakou ztratili, tak vypustili novou. A postupně vystupovali teda to hnízdo obrovský, který konkrétně mělo stovky jedinců a asi 5 královen. Takže vlastně ještě v poměru k těm, co se už tady v Evropě dají najít, bylo docela malý. Nicméně ho teda zlikvidovali a odvezli si ho i na výzkum, vlastně, jak ty kolonie fungují na agenturu. Případ sršně. Měli jsme tam výčet, vlastně možná tady bude, já se když tak rychle vrátím na tady jeden slide. Tady třeba těch druhů unijních. Já už jsem to asi trošku i nakousla, proč některý tam nejsou, i když třeba jsou problém lokálně a teoreticky by tam i mohly být. Který vám tam třeba z invazních, nebo ze druhů, o kterých víte, že jsou invazní, tady na tom slajdu chybí. Co si třeba vybavíte jako invazní rostlinu v České republice, když na vás vybavnu, řekněte mi invazkou včera. Křídlatku. Křídlatka. No, na unijním seznamu není. Dojedeme k ní. Ještě tam před ní bude bolševník, myslím. Takže tady teď ještě budou trošku změněny ty druhy, které úplně unijní zatím nejsou, nebo teda zajímavý pro unijní seznam, ale nějak tady byly nebo jsou problematický a projevují se jako invazní. Bolševník, jeho příklad asi znáte všichni, vysazený jako okrasná rostlina prvně. Nicméně nebezpečný při kontaktu vlastně ty furanokumaríny, který obsahuje, způsobují to, že když na vás pak zasvítí sluníčko, tak můžete mít docela těžké případy puchyřů, popálenin.
Který se špatně hojí a který třeba pak jsou citlivý na UV záření ještě dlouho let po tom, co takhle přijdete do kontaktu s tím bolševníkem. Nicméně postupy na jeho likvidaci už někde i docela fungují, musí se to kombinovat mechanicky, chemicky. Tam, kde se to hodí, tak vlastně v obojí. Křídlatky. Příklad speciace v nové oblasti, vlastně osídlení nějakého invazního druhu. Vznikla tady na našem území křídlatka česká. Teoreticky by to byla třeba úplně perfektní energetická plodina, nicméně asi tušíte, že křídlatka se dokáže šířit takovým způsobem, že by se to dost možná vymklo kontrole, takže to zatím nepřipadá v úvahu. Náročná likvidace, pořád s ní musíte bojovat fyzicky, chemicky. Vlastně pořád prohráváte. A původně okrasná kytka. Netýkavka žláznatá, tu jsme asi na unijním seznamu měli, takže teď už je to takový mix všeho možného. Spíš třeba z pohledu toho, jak se s ním může zacházet. Tu, když vyškubnete, tak vlastně jste s ní hotový. Akorát právě některé porosty jsou docela velký. Sice třeba to může být zajímavá kytka pro opylovače, ale pod ní skoro nic neroste. A v okolí vodních toků, podle kterých se nejlíp šíří, tak někdy opravdu jako roste v takové až monokultuře. Nicméně kytka to hezká docela je. Co se týče pajasanu, tady můžeme zmínit i příklad nějakého biologického buje, nebo aspoň pokus o něj. Ten zaroste všude, vlastně do betonu, do asfaltu, může narušovat nějaký struktury tady v Praze, asi žijou, víte, že se šíří docela dost a že právě někdy pro tu infrastrukturu je problematický. Šíří se je jednak tím, že teda má obrovský počty semen, ale taky výmladkama. Co na něj zabírá je, že ho navrtáte, napustíte do něj nějaký herbicid, který ho jako přeotráví. A co se týče toho biologického boje, tak ten spočívá v tom, že tu část rostliny třeba nějak narušíte. Já, když jsem měla zkusku s Tomášem, který mě říkal nějaké takovéhle příklady, abych se naučila na tu prezentaci, tak si tam přinesl mačetu a v kavárně ji vytáhl, ukazoval mi, jak jako se do toho pajasanu zařízne, aby jste tam pak třeba namazal ještě tečkem ten přípravek, kterým se říká zatím Oilantex. Obsahuje to spory houby, která pak proroste celou tu rostlinu a zlikviduje ji. Zatím se to moc nepoužívá, protože se neví, jak by to fungovalo i na jiný dřeviny než na pajasan. Takže, ale vlastně jenom jako ukázka, že teda probíhají nějaký asi i výzkumy ohledně toho. Trnovník akát. Já jsem dokonce viděla v Německu, že byla záměrně výsypka po těžbě uhlí rekultivovaná výsadbou akátu, takže asi záleží, kde se k němu stavějí. Samozřejmě nic pod ním nerostlo. Vypadalo to jenom jako zase hezké monokulturně, protože ten teda tráví aktivně okolní vegetaci, tím pádem jí znemožňuje nějakou konkurenci. Nicméně zase esteticky zajímavá rostlina, včelářsky zajímavá rostlina, takže ve městech třeba tak tragický vlastně jako účinky na biodiverzitu nemá. Takže zase záleží, kde, na jakém místě, v jakém případě se s ním perete.
Dole vlevo máte obrázek vlastně toho, jak vypadá lokalita rok po tom, co pokácíte velký strom. Máte tam prostě několik dalších výmotků, který zase vyrostou ve stromy. Klejcha hedvábná, tady už máme opičku, tady si můžete zvyknout, jak budou vypadat ty další, na které se budeme dívat na těch webovkách za chvíli. Je to taková zajímavá kytka, asi poznáte, že na první pohled, že je tady taková jako neobvyklá. Její latex je jedovatý. Už jsem zmínila, jaký má účinky. Byla tady nějaká jako snaha ji třeba používat jako, což je zajímavý, nějakou písninu, která by se silážovala, ale vůbec nevím představit, jak by to fungovalo dohromady s tím teda jedem, co má v sobě. Reálně se to někde nedělalo, co vím. Přivezená jako okrasná rostlina do lán. Tak, vodní rostliny jenom rychle. Vlevo nahoře máte vedle sebe vodní mor kanadský nalevo a vodní mor americký napravo. To jsou zrovna dvě rostliny, které se takhle, když jsou vedle sebe, docela jako od sebe ještě dají odlišit. Vidíte, že mají trošku jiný tvar listů. Nicméně ten habitus té rostlinky, když ji vidíte ve vodě, tak potom napravo vidíte, že už zase asi bude obtížně říct, který to je. Já to můžu říct, protože vím, že by to měl být vodní mor americký, ale je to náročný. Nicméně, americký je teda unijní druh a kanadský je považovaný za invazní, ale jako legislativa na něj tak přísná není, takže zase záleží asi, kde se s ním potýkáte. Dole máte zase 100 lístek, už jsem vám ukazovala fotku z dronu v té přírodní památce. Nad ní je ještě fotka, a to je taky z České republiky. To je z rybníku Bolovce u Plzně, kde na něj dokonce mají takový jako přímo uspůsobený stroj, kterým ho teda těží z toho rybníka. Potom je to aspoň dobrý hnojivo, takže nějaké využití to potom na nás všimá. Ale jinak, pokud se ho chcete zbavit a nemáte na něj takový dlouho krokodýla, tak spíš potřebujete, aby ho sežrala nějaká ryba. Nejlíp Amur, ten je na to specialista. Tyhle ty čísla odpovídají tomu, co bylo na těch úvodních slidech. Tady máte nějaké třeba upozornění, že můžete se zapojovat do nějakých pátracích akcí. Tohle je zrovna iniciativa Výzkumného ústavu rostlinné výroby. Ty se teda zabývají tím, že honí takhle slunečko, vroubenku, kněžici, které jsou všechny teda nepůvodní. Vroubenka třeba leze ráda na borovice, takže chataři třeba v Jevanech, tak se s nima určitě potkali. A jinde slunečko, samozřejmě o tom asi nemusím nic říkat, to jste věděli všichni. Kněžice. Raky jste měli, kraba jsme zmiňovali. To, že přenáší račí moru, 100% víte, proč vám přednášel Adam Petrusek. Kráb se sem teda vozí, ještě jedno zopakuju, hlavně na lodní dopravě, protože aktivně by se zas tak daleko do vnitrozemí nedopochodoval. I když teda s globálním oteplováním některé ty právě invazní druhy jsou zase trošku zvýhodňovaný, takže to se do toho taky bude časem ještě promítat. Ryby už jsem zmiňovala, tady možná teda ještě zase zajímavost, vlevo dole vidíte fotku z akvárka, který mají na tom teda oddělení invazí na OPK v kanceláři a kde mají
nějaký invazky, co kde nachytali, kde odkud je museli jako zlikvidovat. Takže tam mají třeba nádherný ty barevné kapříky, střevličku a tak. Takže živí se tam na stolísku samozřejmě na vodním moru. Takže domácí mazlíčce. O želvičce jsme se zmiňovali, ta dokonce už má asi i 3 poddruhy, podle toho teda, jak mají zbarvený ksichtíky, jestli mají červenou skvrnu za očima, nebo žlutou, nebo jak je ta žlutá skvrna případně široká. Důležitý je, že se myslelo, že teda tady nepřezimuje, tak přezimuje. Nevědělo se, jestli se tady teda může rozmnožit, pravděpodobně může. A žije samozřejmě 50 a víc let, takže uvidíme, jak to bude vypadat do budoucna se želvou u nás, protože ta už u nás taky docela je. A zase kožišci čumáčci, přibyl nám tady ještě norek americký, protože ten na ujiném seznamu není. Tak, nějaký zajímavý odkazy, na z nich ta jeden se teď přesuneme. A jenom abych vám ukázala, protože tu si pak můžete klidně projít i sami doma, nicméně když už tady jste a přišli jste přímo na invazní přednášku, tak se podíváme na nějaké teda areály rozšíření některých z těch invazních druhů. A já jsem teda najela rovnou na, tady máte, jak vypadají ty webovky, když tak odkaz, invazní druhy nature.cz, tam se doklikáte na invazní a nepůvodní druhy a já jsem tam dala invazní druhy z unijního seznamu, kde tady právě máme podle těch kategorií, teda ne přímo skupin organismů, nějaký příklady. Můžeme se teď podívat na ty mapičky, tam, kde je rozšíření včera, a můžete si třeba sami pro sebe sledovat, jestli se ten daný druh ve vašem okolí nachází, jestli to třeba někomu řeknete, nebo jestli se na něj půjdete podívat, vyfotit si ho a podobně. Co se týče bolševníku, a ten teda je na unijním seznamu ve dvou druzích, dokonce už je tam nějaký bolševník sosnovského, tak tady ten je docela vlastně nový. Jo? Od roku 2010 tady máme 3 takhle případy, kdy se objevil na Ohři a ještě někde vlastně úplně na východě České republiky. Můžete si tam pak ještě scrollovat na to, abyste se podívali, kolik jich tam konkrétně bylo, těch jedinců. A jak teda třeba vážný je to na té lokalitě s tou invazí. Pak tady máte třeba nějaký záznamy toho, jak ty spatření vypadaly, jestli to byl jedinec nebo nějaká jeho část, pobytový znak a tak dál. Takže to byl bolševník sosnovského, aby jsme to porovnali s tím velkolepým. To už vypadá trošku jinak. A když se podíváme ještě na ty roky, tak ten je tady už samozřejmě i z doby minimálně před teda rokem 1950. Teda, pardon, po roce 1950. A začalo to teda někde tady, že jo, si myslím. Hodně teda problém s ním měli v západních Čechách. A co se týče počtu, tak to vlastně docela dost kopíruje to, kde teda ta invaze vznikla a kam se potom hlavně šířila, kde mu to vyhovovalo. A to byly bolševníky. Kdybyste se chtěli něče zastavit, tak klidně můžeme. Co je zajímavé, tak je ta klejcha hedvábná.
Hodně na Moravě. Můžete si chodit, prohlídnout, nazbírat, nevím. Hlavně, aby vám na to pak někde nepřišli. Co se týče počtů zase, tady v ostatních oblastech spíš jako jednorázově na Moravě už je trošku rozjetější. Bavili jsme se taky o netýkavce žláznatý. Tam si možná můžete tipnout, jak to bude vypadat. Docela drsně. Zase poměrně nový, ale i starý osídlení. A na počty to vypadá také docela, že je tady trošku invazní. Pojasan žláznatý. Praha, Morava, tam, kde mu to vyhovuje nejlíp. Možná jste se někdy setkali s fenoménem tepelného ostrova, jo? Takže možná tady na tom to můžeme trošku demonstrovat. V Praze je skoro pořád o 2 stupně víc, hlavně teda v zimě na jaře, na podzim, než třeba 30 km dál od Prahy. A to je teda v důsledku lidské činnosti samozřejmě. Na počty to odpovídá. Dál jsme se bavili, teda trošku jsme si teda zmínili RDS na mnoho klasí. Uvidíme, jak moc je to problém. Asi to ještě moc to problém není, protože ještě nemá mapičku. Co se týče vodních rostlin, babelka, kterou jsme ještě moc ani neznali, zatím jednotlivý výskyty, ale už třeba z doby před 30 lety, takže možná to trošku vypovídá o tom, že asi zas taková hrozba to není, nicméně tady třeba docela vysoko na Šumavě se uchytila trošku jako náhodně tady zase někde u Prahy a tak, takže to je zajímavý se na to podívat. A jako jsme byli u... Pardon, jako jsem vás možná mystifikovala, klikla jsem na to kozelko místo babelky, ale to je vlastně, ne, je to babelka, tak jo, tak. Dobrý, měli jsme babelku, koukneme se ještě na vodní mor americký, který je na unijním seznamu. Vodní mor kanadský by asi vypadal trošku jinak. Můžeme se podívat asi, protože ten tady bude v jiných invazních druzích než v toho unijního seznamu. Není tady. Tak, můžete posílat podněty na stránky AOPK. Krapčínský. Já jsem zmiňovala, že se vozí z moře k nám. Vltava už je ho takhle trošku plná. Takhle odbočil i do Plzně dokonce. Jednou nebo víckrát, spíš jednou. Takže to je vlastně, to, já jsem ho třeba tak ještě někdy naživo v České republice neviděla, ale věřím, že to musí být docela zážitek ho někde najít. Rak mramorovaný, uvidíme, jestli jsou tam jenom do Dolní Chabry. Jsou, pak teda ta radovesická výsypka a pak ještě nějaký nález ve východních Čechách. Rak pruhovaný. No, já jsem to čekala asi horší, ale vlastně všechny hlavní toky osídlený jsou a ten račí mor je ještě jiná story trošku, takže co se týče teda šíření potocích, takže problém pro naše druhy. Podobně rak signální je trošku méně častý. A ta sršeň asijská.
Ještě nemá mapičku, takže asi můžeme věřit, že zatím jenom v Plzni. Co se týče ryb, to necháme potom na odpoledné kolegovi Jandovi. V Evropě už se vyskytuje skokan holský. Včera se vyskytuje hlavně želva nádherná, dokonce tady už má i profilovou fotku. Docela vlastně hojně, nebo i jako už docela dlouho. A vemte si, že ty, co se tady našli v roce 1950-20, tak by klidně ještě mohly být pořád živí. To je jedinci konkrétní. Jo, takže tady se to trošku zahušťuje. Husice nilská. Docela velký rozšíření. A teďko teda oblíbený savci, oblíbený teda hlavně veřejností, co se týče třeba té nudrie. Tak ta by se tady teoreticky, když vidíte teda ty čísla, dala třeba během 2 roků jako se jí zbavit, jo, v České republice. Protože ona zase tu zimu sama by tady nadala, kdyby ji lidi nekrmili. A kdyby se to zkombinovalo teda s nějakým odstřelem, tak by to bylo docela dost efektivní. Takže, ale je to právě drastický zásah do populací živočicha, na kterého už si tady nějakým způsobem lidi zvykli. Někde ho mají i oblíbenýho. Takže prostě situace je taková, jaká je. To byla nutrie. Ondatra pěžmová, slyšeli jste o jejím příběhu, odkud se rozšířila do celé Evropy? Jo, Colore de Mansfeld si ji nechal přivést na zámek do Dobříše, teda do zámeckého parku. Má tam dokonce sochu Ondatra do dneška a odtud, někde tady, se rozšířila do celé Evropy. Takže příběh zase hledavčí. Celá Česká republika je vlastně osídlena, protože je to, tady to epicentrum, kde to vlastně celý vzniklo. No a teďko třeba ten mýval. Člověk by ho asi takhle už rozšířený ho nečekal, protože on je aktivní teda v noci hlavně. Takže málo ho kdo vidí, ale je už tady les, kde a je vlastně podobně destruktivní jako třeba kočka, jo, když ji vypustíte na zahradu. Možná je víc, protože právě je tady jenom závislý na tom, teda co si sám kde pořídí. Takže a zatím teda v lidských sídlech, jako ho mají třeba v Americe, se jako tam jako nežene, takže prostě funguje někde v krajině a živí se vlastně vším, na co přijde. A je docela chytrý. Takže se dokáže jako poradit v různých situacích. Teoreticky by mohlo fungovat, kdyby si ho právě lidi odchytávali a nechávali si na dožití nějaký třeba jednotky jedinců doma. Nicméně on je to hodně náročný bazlíček, tím právě jak je chytrý a zručný. On má takový ty pacičky, které jsou skoro jako ručičky. Takže prostě sežere vajíčko, uloví leco z půdy, ze stromu a podobně. A ještě tady máme psíka. To je opravdu psovitá šelman. Plno nejistých nálezů. Možná to souvisí s tím, že právě trošku připomíná nějakého pejska. Takže si ho lidi můžou trošku plíst.
Ale je těch nálezů docela dost. Jo, vidíte, že to nejsou jenom jako jednotlivé případy, ale v nějakých oblastech České republiky i hojnější. A já se jenom ujistím, že jsem prošla, co jsem chtěla. Já jsem vám chtěla ukázat hlavně teda nějaký mapičky, jak se můžete různě prohánět po tomhle webu a koukat se na to, jak to s invazníma druhama vypadá. Podle toho, jak je lidi nahlašují nebo jak je zjišťují vlastně zaměstnanci agentury. Myslím, že jsem i bez poznámek snad nezapomněla říct všechno v té prezentaci. Takže já myslím, že si můžeme dát trošku delší oběd dneska. Nicméně ještě samozřejmě přijde sekce otázek, takže uvidíme, jak budou dlouhý. Každopádně teď vám děkuju za pozornost, co se týče přednášky. Doufám, že tady se mnou ještě zůstanete na další přednášku a počkáte se i na Benedikta Jandu, který přijde s rybama a můžete se pustit do těch dotazů, jestli nějaký máte. Já mám dotaz. Já jsem někde slyšela, že na té kapce žlaznatý, že jsou nějaké obavy z toho, že pokud by se jí v Česku snažilo zbavit, že by na její místo mohl přijít jako jiný druh, ještě horší než ta netýkavka žlaznatá, co se týče jako invaznosti. Tak to je teoreticky vždycky možnost, vlastně asi i nejenom u té netýkavky, jo? Protože ano, když někde na nějakém stanovišti jako plošně vymítíte netýkavku, tak tam máte odhalenou půdu, která pak funguje, že jo, skoro jako primární sukcesní oblast území, kam může nalítnout lecos, jo, včetně nějaký klidně jiný invazní rostliny. Takže vlastně jo. Takže zase záleží na tom, jak zvážíte prostě, jestli tam chcete tohle zlo, pokud ho to považujete netýkavku žláznatou za zlo a tak dál. Můžu se zeptat, jestli sledujete, jakým způsobem se sem ty invazní druhy dostanou? Jo, to když si rozkliknete tady u každého toho druhu, můžete kliknout přímo na něj. A tady to chce stáhnout vlastně počítač, takže když si to rozkliknete třeba na svém prohlížeči doma, tak vám tam vyběhne PDF, kde většinou je uvedený, jak se sem dostal ten druh, za jakým účelem, v jakém počtu možná a tak. A když jsou na tom seznamu, tak vy jako v podstatě se dělá nějaká fytokontrola, jako třeba potravin, který se sem dováží, nebo jak se to jako chrání? Jak se to kontroluje, to upřímně moc nevím. Můžu říct, že už jenom co se týče citosových druhů, což je zase jiná kategorie, která by se taky hodně měla sledovat, že jo, jak se sem dováží nebo nedováží, protože by se neměly dovážet vůbec, ale samozřejmě tady Česká republika je prostě křižovatkou nelegálního obchodu s organismama obecně. Na který by teoreticky mělo být třeba jedno policejní oddělení, aby to jako aspoň trošku zvládali podchytit. Takže na základě téhle znalosti bych řekla, že a zároveň, když to zkombinujeme s tím, jak jsme viděli, že tady ty druhy šíří, dostávají se sem, tak bych řekla, že se to vlastně jako plošně nedá moc kontrolovat. Že by prostě, že se potom řeší spíš, když se právě ten druh někde najde, nějaký odpovědný nalezitel ho nahlásí a potom teda se řeší s tím odpovědným orgánem ochrany přírody to, jak se s ním bude zacházet. Děkuju za tři dotazy. Vypadá to, že teďko už jsme vyčerpaný. Takže já bych ještě jednou poděkovala za pozornost. Kdyby vás ještě něco napadlo, tak já tady ještě budu celý den. Tak se klidně můžete přijít zeptat i na něco individuálně. Jo, děkuju.
A dobrou chuť k obědu.